Tak já vás vítám v dnešním videu a bude to taková, jak si dneska to bude takové rychlejší video, chci se vyjádřit k aktuálnímu průzkumu volebních preferencí agentury Median. A my jsme tady dostali vlastně čísla, které potvrzují vedení hnutí ANO 27%, Spolu PirSTAN kolem 20% a dále se ještě dostávají SPD a KSČM do sněmovny, přičemž ČSSD přísaha vypadají, což je to takový standardní průzkum, ještě nemusí být ničím zajímavý, nicméně to první, to je rozdělení poslaneckých křesel. A tady narážíme na to, že Spolu a PirSTAN mají 99 křesel, což jaksi není většina, a ANO, SPD, KSČ mají 101, takže tady dostáváme takovou situaci, kdy prostě Spolu a PirSTAN za současné situace tu vládu sestavit nemůžou. A do voleb máme cca zhruba měsíc. A jak vlastně by se ty strany, já se chci zabývat tím, jak by se ty strany případně měly zabývat tím, že jako by měly zvolit strategii, aby prostě těch 101 získali, protože v letošních volbách se nehraje o to, aby hlavně o to vítězství, ale o to, aby byly správně rozložená křesla ve sněmovně. Takže co je v zájmu Spolu a PirSTAN? V zájmu Spolu a PirSTAN je to, aby se do sněmovny dostalo co nejméně malých stran, protože to jim zaručuje překročení těch 101 mandátů. Naopak v zájmu ANO je, aby se do poslanecké sněmovny dostalo co nejvíce malých stran, protože pak ten jeho náskok v podobě parlamentních křesel bude ještě lepší a Babiš bude mít tak snahu jaksi a možnosti tu vládu sestavit mnohem lépe. Jo? Nebude muset jít třeba napřímo do koalice s SPD a KSČM jako podle tohohle průzkumu Median. Jo? Takže ta hlavní strategie teda Spolu a PirSTAN by měla spočívat v tom, že by měli jaksi začít oslabovat KSČM a případně přísahu, čímž pádem by vlastně v jejich zájmu je, aby ANO ještě posílilo na 30% a tím jim uzmulo těmto stranám nějaké hlasy, což jaksi se dostáváme k paradoxní situaci, že v zájmu Spolu a PirSTAN je posílení ANO, a takže oni by už neměli proti ANO útočit, ale měli by útočit spíš na komunisty a hlavně přísahu, protože to je ještě větší nebezpečí než komunisti pro ně. A naopak v zájmu ANO by nemělo být to vítězství přes 30 a více procent, protože čím vyšší volební zisk pro ANO, tím se mu hůř bude sestavovat povolební koalice. Takže v zájmu ANO je volební zisk kolem 25 až 27%, čímž přepustí nějaké hlasy KSČM a hlavně přísaze, protože přísaha Roberta Šlachty, to je ten game changer, co prostě může změnit tu hru, jo, a může Babišovi výrazně pomoci v sestavení vlády. A jen tak mimochodem, podle toho starého volebního zákona by podle tohoto mediánového současného průzkumu Spolu a PirSTAN měli 101 hlasů. Takže myslím si, že senátoři STAN teď můžou proklínat ten den, kdy se rozhodli, že podají žalobu u ústavního soudu na ten starý volební zákon. Takže se to vlastně de facto obrátilo proti nim, protože to teď nahrává malým stranám, a ty malé stany podporují Andreje Babiše. Takže to jen tak na okraj. A vlastně celou tou situací my se dostáváme do unikátní situace, kdy v zájmu vedoucí strany je, aby nevyhrála tolik, a naopak v zájmu dvou hlavních soupeřů, dvou hlavních koalic, je to, aby jejich hlavní volební soupeř zvítězil co nejvíce a aby uzmul hlasy malým stranám. Tak bude zajímavé sledovat, jestli tuto předvolební strategii strany adaptují do svých volebních strategií, do svých předvolebních strategií a co z toho ještě vyleze. Může každopádně, pokud na to zareagují, tak se můžeme dočkat ještě zajímavých věcí. Tak já vám děkuju za dnešní pozornost, bylo to takové rychlé video a
Někdy příště se těším na pozornost.